Dámy a pánové, naším prvním hostem je Adam Mišík. Adam Mišík je mladý, nadějný zpěvák a navíc syn velkého otce. Já na to navážu, já tady takhle, že jo, říká se, že z domova se má něco přinést, že jo, tak já takhle... Se říká, takový, jo. Takové pozornost teda. Ale děkuju moc krát, jednak jí mám tu desku. Ale já tím nepohrdnu, protože já obdivuju pana otce a myslím si, že to je jedno z velmi kvalitních českých jmen. Vladimír Mišík, všechna čest, dobrý jméno. Víte to, že máte dobrý jméno? Já jsem na to pyšnej. No to je málo, být pyšnej. Abyste mu to nepokazil. No právě, tak samozřejmě je to taková jako zodpovědnost, že jo? Tak to je velká zodpovědnost. Tuhle desku mám přesně, tuhle, nemám ten gramofon, ten jste nevzal? Ten jsem nevzal právě, to, co dobře. Jsem si říkal, že by možná mohl být lehký problém, ale tak snad... Ale děkuju moc krát. No ne, tak je to určitý závazek, já to chápu, tak člověk zase dělá, co může, a nemůže se z toho zbláznit. No a na zpívání jste si dal taky, co tomu říká táta? No, co by tomu říkal? No, tak samozřejmě asi ze mě chtěl mít spíš třeba fotbalistu, že něco normální, nějaký povolání. No, fotbalista je normální? Tak dobře, doktor. Tak bych do otce neřekl. Hlavně, aby kluk byl fotbalista třeba. Ne, tátu to bavilo strašně, že jsem hrál fotbal jako malý, ale bohužel, nevím, jestli to byly ty geny nebo to prostředí, ve kterém jsem vyrost, ale v podstatě to umění mě nějakým způsobem... Zlákalo, no. Ale vy jste teď udělal, to mě zaujalo, poměrně kuriozní věc, že jste vlastně, vy jste byl iniciátorem toho dokumentu o panu otci? Nebyl jsem, vlastně. To byla Jitka Němcová? Byla Jitka Němcová, režisérka. Režisérka. A vy jste dělali dokument o panu otci a tam mě zaujalo, že jste objevili v podstatě vy dědu a pan otec otce, že jo? Přesně tak. Prosím vás, my jsme si tady na to ukázali jenom to schéma rodiny, já jsem na tohle fanda, na ty vyhledávačky v rodinách. Je to docela, se nám to rozšířilo. Ale to vzniklo při natáčení toho dokumentu. Přesně tak, no. Jo, a tady je rodový strom Vladimíra Mišíka, kterýho máme tadyhle teda, že jo? Přesně tak, no. Čili se ukazuje, že on je 1, 4, 5 z 10. Přesně tak. Vlastně táta celý život si myslel, že je sám jako jedináček a v 70 letech se mu to trošku obrátilo všechno vzhůru nohama, no. A ta původní teze byla jaká? No původní teze byla taková, že vlastně táta vždycky věděl, že jeho otec byl americký voják, ano. Který vlastně tady sloužil vlastně ke konci druhé světové války jako důstojník. Ale měli jsme pouze dvě fotky a vlastně nebylo tam, neznal přesně jeho příjmení. Aha. A jeho vlastně maminka, moje babička mu řekla, že padnul v korejské válce, aha. Což vlastně pro něj ten příběh nějakým způsobem uzavřelo a nikdy ani neměl nějakou, bych řekl, jako touhu nějak se v tom jako dál vlastně no, jako tak, když vám řeknu, že otec padnul, no tak... Tak prostě to tak jako je uzavřený, že jo, no ale díky tady tomu dokumentu v podstatě... Myslím si, že má takový docela zajímavý dárek k 70. nám. Jako, no to krásné, no, ale jak se na to přišlo při tom dokumentu? No bylo to vlastně náhodou, protože vlastně, oni, jako vlastně ta produkce vlastně najela tým profesionální, který prostě se zabývá tímhle hledáním. Genealogí. Přesně tak. A v podstatě podívali se do spisu STB mojí babičky, protože ona shodou okolností pracovala v 50. letech na americké ambasádě. Takže ještě, tam... že jsme měli STB, jinak by no, se nedočkal. No, ještě jo. takže se z toho, takže vlastně v těch spisech samozřejmě se objevilo jméno vlastně dědy mýho, a kde v té době žil, no a to byl takový první vlastně záchytný bod. Aha. Vlastně zlomovej, protože nikdo do té doby nevěděl vlastně, jak se to jeho příjmení toho dědy píše. No a pak už vlastně náhodou se vyhledalo vlastně, se Petra Verzichová se jmenuje, co to vlastně pro nás hledala, tak jí napadlo kouknout se na takovou stránku ancestry.com se to jmenuje. A tam... Tam v podstatě si zadáte svoje jméno a pošlete tam, oni vám pošlou nějaký balíček
jako vy si jako dáte takovou tu tyčinku do pusy a pošlete tam zpátky DNA a oni na základě toho vlastně vám se tam objeví třeba za rok, za dva jako nějaká ta rodina. Ano. No, protože jsme měli vlastně to jméno toho dědy, tak ona to tam zadala, no a najednou tam vyskočilo tady tohleto, že jo? Ukázalo se, že málo kdo je z takový rodiny jako Vladimír Mišík, tak bohatý. Tak. No a tak mě napadlo teda, jako všechno souhlasilo, datum narození souhlasilo, jméno taky, tak napsali tam nějaký paní, co se z té rodiny, vlastně manželce jednoho z tátových bratrů, která se o to starala. A byl naštěstí dobrý výběr. Poslala fotku a říká, čistě náhodou, není tady to John Gone, jako v podstatě nesouhlasí to a ona, ano. Tak, tady to máme. A to jsou, ale... tohle to jsou bráchové, vlastně, teda jenom dva. Z šesti žijících, teda těch sourozenců, no. Ale jinak původně z deseti. Devět jich bylo plus táta. Devět plus táta. Přesně tak. A tohle jsou dva? Jste se sešli tady nebo v Americe? To bylo vlastně na premiéře toho dokumentu Nechce zpívat Mišíka, takže oni přijeli se podívat, takže táta v 70. poprvé potkal svoje dva sourozence, no. A my tady máme i kus videa. A to je maminka teda, tamhle ještě moje teda. Tady maminka. A co tomu říkala maminka? No maminka tak byla dojatá, všichni jsme byli dojatý. On táta byl taky dojatý a takhle já jsem ho v životě neviděl, jako jo. No vlastně tak, nikdo z naší rodiny ho takhle tak neviděl. Tak tady máme ukázku, to jste nějak kontaktovali. Tohle byl první hovor táty vlastně se svým bratrem, no. To je ale něco úžasného tohle. Aha. A to je z toho dokumentu. Yeah. Hey Daniel, how are you going? So I wanna do takže toho vidí poprvé. Tak. Poprvé v životě, no. Hello, how are you? That's me, you know, Vladimír. Very strange, you know, emotion. I've got some brother. I don't know how to call that. Ale tak je to malý zázrak, díky technologii. Je to jak výhra v loterii, jako v prakticky pravděpodobnost podle mě. No. Jako dárek 70 nám něco. Myslím si, že solidní dárek 70 nám, no. No, takže ne, tak to je krásný a v podstatě je štěstí, že se toho lze dobrat díky technologii. Je to, a vy do Ameriky hodně jezdíte, Adame, ne? Je to tak. Vy to tam pokoušíte taky? Taky to tam pokouším, říkám, teď už to máme v krvi. Jak se to tam dělá? Co tam děláte, když tam přijedete to pokoušet? No, dělá se to tak, já tam mám nějakou agentku, chodím na castingy, no, takže tam jsem normálně jeden z řadových, jako, že jo, pokoušejících se herců v Hollywoodu, no, tak chodím na castingy, tam sedím v té čekárně s těma dalšíma 150 úžasnýma, krásnýma klukama, že jo, talentovanýma, a takže samozřejmě je to challenge. No, tam je hodně castingů, ne? Jo, jako je fakt, že dneska díky všem těm různým televizím a internetovým, tak samozřejmě se toho dělá mnohem víc, ale zároveň si myslím, že dneska taky mnohem víc lidí jakoby, že jo, má nějaký ty touhy stát se hercem, všichni jako zpěvák, všichni prakticky. A zvlášť v Americe ta jakoby fakt jako být slavný je, že jo, pro ty lidi jakoby to nejvíc, co jako může být. Mm. Takže ta konkurence je tam ostrá, ale tak já si říkám, že je mi 19, tak proč ne? A navíc, když teda mám tu americkou krev, že jo, tak teda samozřejmě to je pravda. Prakticky se vracím domů, že jo. To je pravda, dokonce je možný, že byste mohl zkusit ten říct, že jste byl malinko diskriminovaný. Byl jsem, no. Že jste neznal dědu a že byste chtěl od Spojených států, aby vám to malinko kompenzovali nějakou příležitost. Přesně tak. Tak jste vydal desku, taky ne. Taky no, to už je 3 roky vlastně ta první deska. No tak musíte vydat další desku zase, abyste... Na tom dělám teďka právě, no. Takže... Tohleto na tom dělám, to je věta, která se dá říkat 30 let úspěšně. To je fakt. A teď už to nějak jako má nějaký jako... Už to nějak vypadá, že by to jako, že už se to blíží nějak. On, pan otec, má všem taky planetu. Má planetu, no, to no, taky. To teda. Jako opravdu, no. To... No opravdu. Planeta Mišík a ta běhá... Je pojmenovaná po otci, že jo? Mišík normálně běhá to někde, je to nějaký trkus šutru teda, jako, ale... No hele, nesnižujte to. Ale kdo to má zase, že jo, přátelé? Já se chtěl říct, já bych rád sluníčko, kdyby mi dali. Sluníčko.
že by se mu říkalo Honzík. Jako. Honzík. Ale myslím, že to nevíde. Ale kdo ví, třeba nějaký se objeví slunce někde v nějaký galaxii, že? Ne, já bych chtěl to hlavní. To hlavní. To... Centrálku. Centrálku. Dneska to Honzík pere. A tak. Ale myslím si, že ta pravděpodobnost je malá. No ale mít planetu, to jako musí schválit dokonce nějaká mezinárodní komise. No, no, to takový... nevím, jako jak to asi... No ne, nevím, myslíte, pohodě, že budete takže... mít planetu někdy? No... No to... já nevím. Hele. Tak já to beru jako, že to je teda rodinná planeta, tak bych tam třeba mohl taky se nějak jako navštívit třeba. Ne, to nevím. Jo, rodinná je, no ale jmenuje se Vladimír Myšík se jmenuje. Já nevím, jestli se jmenuje Vladimír Myšík, no, anebo jenom Myšík právě, jo. Takže no tam... tak Myšík, no, no ale všichni víme, který Myšík. To no jako, jasně, no. Tak... Každý, kdo se zajímá o planety a astrologii, ví, že tenhle to Myšík. No jasně, tak, tak no. Budu se muset asi hodně snažit ještě v životě, abych měl vlastně planetu, no. To, to myslím, že fakt jo, a ani tak to není jistý. Ještě ani tak, no. Adam Myšík! Děkuji.